Upleteme si tento vzoreček, takový ažurový. Je docela jednoduchý, opakuje se 6 řad. Vždycky 4 řady jsou lícovým žerzejem a 2 řady se potom vyplétá vzorek. Na vzoreček potřebujeme počet ok dělitelný 6 plus 2 krajová oka. Na 3 opakování vzorku jsem si nabrala 20 oček. 18 na vzoreček a 2 krajová oka. První 4 řady pletu lícovým žerzejem. To znamená krajové oko sejmu. První řadu pletu hladce. Krajové oko obratce. Druhou řadu pletu obratce. Třetí řadu zase hladce a čtvrtou obratce. Upletli jsme 4 řady lícovým žerzejem. To znamená jednu řadu hladce, druhou obratce, třetí hladce a čtvrtou obratce. V páté řadě začínáme vyplétat vzoreček. První oko sejmu, druhé oko naberu a třikrát nahodím. Jednou, dvakrát, třikrát. Protáhnu a stáhnu. A znovu naberu jednou, dvakrát, třikrát. Naberu jednou, dvakrát, třikrát. A takhle pletu až do konce řady. Naberu jednou, dvakrát, třikrát. Protáhnu. Jedna, dvě, tři. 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 A tímto způsobem pletu až do konce páté řady. Krajové oko upletu obratce. V šesté řadě si musíme trošičku dávat pozor. Krajové oko sejmu. A teď sejmu 6 oček a spustím všechna nahození. 1, 2,
tři, čtyři, pět, šest. Všech šest spuštěných oček vrátím zpět na levou jehlici. A teď si poslední tři naberu a přetáhnu přes první tři. Takovým způsobem. Tak, tři mám tady a tři tady. Vrátím je zpět a všech šest upletu obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Tak. Znovu přetáhnu šest oček na pravou jehlici a nahození spouštím. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Všech šest vrátím zpět na levou jehlici a poslední tři přetáhnu přes první tři. Takovým způsobem. Vrátím zpět. A upletu obratce. Jedna. Dvě. Tři. Čtyři. Pět, šest. A dalších šest. Přetáhnu, spustím. Dvě, tři, čtyři, pět, šest. Všech šest zase vrátím zpět na levou jehlici. A poslední tři přetáhnu přes první tři. Vrátím zpět a všech šest oček upletu obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, krajové oko obratce. Další čtyři řady budou zase lícovým žerzejem. To znamená jedna řada hladce, krajové oko sejmu a pletu až do konce řady hladce.
Krajové oko upletu obratce. Další řada bude obratce sejmu. A až do konce řady pletu obratce. Další řadu upletu hladce a další obratce. Pletli jsme 4 řady lícovým žerzejem. Řada hladce, řada obratce, řada hladce, řada obratce. A budeme pokračovat s vyplétáním vzorku od 5. řady. První oko sejmu. Naberu a 3x nahodím. 1, 2x, 3x. Protáhnu. A takhle pletu až do konce řady. Protáhnu. 1, 2, 3. Protáhnu. 1, 2, 3. Protáhnu. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jedna, dvě, tři. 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 A krajové oko obratce. Opakování 6. řady. Krajové oko sejmu. Následujících 6 ok upleteme takovým způsobem. První oko sejmu a trojité nahození spouští. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Všech 6 vrátím zpět na levou jehlici. A 3 poslední očka přetáhnu přes 3 první očka. Vrátím zpět a všech 6 upletu obratce. 1, 2, 3, 4. Musíme dávat pozor, aby se nám to nekřížilo. 5, 6. První oko sejmu. Na pravou jehlici a nahození spouští. 2, 3,
čtyři, pět, šest. Zase všech šest naberu zpět na levou jehlici. A poslední tři přetáhnu přes první tři. Vrátím zpět a všech šest upletu obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Sejmu a tři nahození spustím. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest. Vrátím zpět na levou jehlici všech šest oček a poslední tři přetáhnu přes první tři. Vrátím zpět a všech šest upletu obratce. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, krajové oko obratce. Těchto šest řad pořád opakuju dokola. To znamená čtyři řady lícovým žerzejem, dvě řady vzorek. Čtyři řady lícovým žerzejem, dvě řady vzorek. Teď budu zase plést čtyři řady lícovým žerzejem. Hladce, obratce, hladce, obratce a pokračuju vzorkem. Tady jsem ještě upletla další čtyři řady lícovým žerzejem a dál se bude pokračovat. Pátá a šestá řada je vyplétání vzorku a zase čtyři řady lícovým žerzejem, pátá, šestá řada vyplétání vzorku. Pořád dokola.